inženýra Tomáše Horníka, který by nám měl říci, jaké jsou teda snahy ministerstva průmyslu a obchodu v oblasti energetiky, co připravují a podobně. Takže, pane inženýre, vaše je slovo. Já možná, když se budu snažit být stručný, tak začnu možná trošku ze široka. Jak možná určitě víte, tak elektřina na velkoobchodních trzích se obchoduje po hodinách. V budoucnu to bude po čtvrt hodinách a je to proto, že elektřiny musí být v síti vždycky přesně tak akorát, protože kdyby bylo málo, tak frekvence klesne a může dojít až k nějakému odpojování, když naopak by frekvence rostla, tak může dojít až zase k nějakým vyhořením a nějakým blackoutům. O tuhle tu krátkodobou rovnováhu se stará společnost ČEPS, Česká přenosová soustava, no a vlastně ti klasičtí výrobci obchodují na té hodinové bázi. Takže každá hodina má vlastně tu svou spotovou cenu. Když budete někde číst, ta spotová cena, ta se vztahuje k té jedné obchodní hodině, takže 24 cen denně, 8760 hodinových cen v roce. Přestupným ještě o 24 víc samozřejmě. No a tahle ta cena se tvoří tak, že ti jednotliví obchodníci podle toho, jaké mají náklady, tak v podstatě vytvářejí tu křivku nabídky. Takže první do toho chodí ty obnovitelné zdroje, protože ty nemají žádné palivové náklady a žádné operační náklady. V podstatě svítí slunce zadarmo, spoukáte též téměř zadarmo. Takže ty jsou schopní vytvořit takovou tu, řekněme, nejlevnější nabídku. Potom následují jaderné elektrárny, že tam jaderná elektrárna má sice vysoké investiční náklady, ale relativně nízké provozní. Ten uran není zas tak drahý, takže tam potom přichází, řekněme, ta jaderná skupina. Pak v dnešní době přichází hnědé uhlí, které musí zaplatit samozřejmě cenu paliva a cenu povolenky, a pak přichází černé uhlí a plyn. No a vlastně ta závěrná elektrárna, která odpovídá té nabídce pro tu danou hodinu, vytvoří tuhle tu cenu a tahle ta cena závisí na tom, která ta elektrárna, který ten druh nám vytváří tuhle tu cenu. Dříve to bývalo tak, že nebo když se zaváděly povolenky, tak to bylo, nebo ten záměr byl, aby plyn se stal levnějším než černé uhlí, protože plyn potřebuje zhruba polovinu těch emisních povolenek oproti tomu černému uhlí. No ale samozřejmě dnes je to v závěrnou elektrárnou z pochopitelných důvodů téměř vždycky elektrárna plynová. Protože jednak nám dramaticky roste cena plynu a pak tím, jak se rozběhly ty dekarbonizační procesy, tak obrovská výhoda plynových elektráren je schopnost rychlého startu a rychlému přizpůsobení se, řekněme tomu, počasí a té produkci těch obnovitelných zdrojů a jako dokáže relativně velmi dobře doplňovat v tomhle tom operačním smyslu, takže hodně uhelných elektráren se zavřelo a pak se otevíraly ty plynové. Což dnes nám zase působí potíže, protože je velmi drahý plyn a tím vlastně roste ta závěrná cena elektřiny ve všech těch hodinách a to nám zdražuje tu elektřinu na těch velkoobchodních trzích. Není to tedy tak, že by zdražovala všechna elektřina, a když to tak řekneme v tom produkčním mixu, je to tím, že nám zdražuje ta elektřina plynová, ale tím, jak je to ta poslední závěrná elektrárna, tak nám vlastně zdražuje i ty všechny zdroje, které jsou předtím, protože ty potom vyrábí s příslušně větším ziskem, protože jsou schopni tu produkci realizovat za tuhle tu cenu. U plynu, tam je ta krize jasná, prostě plyn do Evropy proudí méně a méně. V minulosti jsme byli na Rusku závislí v podstatě fyzicky zhruba z 97%, takže nahradit v krátkém období takováhle množství je prostě obtížné. Navíc se s tím ani nějak moc nepočítalo, protože, řekněme, se spoléhalo na ty dvě trubky na Nord Streamu a že to sem prostě přeteče přes to Německo, což
tenhle ten scénář tu není. Takže se intenzivně vyjednává dál. V podstatě pronajal se ten výpadný LNG terminál v Holandsku, kde máme jakoby kapacity pro nás rezervované, nicméně ještě ne jakoby včetně dodávky toho plynu, ale na tom přístavišti, což při maximálním využití by dalo a s tou kapacitou těch německých plynovodů a těch cest zhruba třetinu spotřeby České republiky by se dalo pokrýt z tohohle toho zdroje. Takže hledání alternativ, diverzifikace, to jsou prostě témata v tom plynárenství, která jsou teď. Stát plynárenství vlastně po privatizacích má pozici, řekněme, velmi slabou, nevlastní téměř nic, že zásobníky jsou jeden subjekt, plynovody jsou jiný subjekt, obchodníci jsou zase privátní subjekty. Tam stát dosud neměl žádné jakoby vlastní zastoupení. Tyhle ty operace, které dělá, tak dělá vlastně s pomocí společnosti ČEZ, která vlastně jakoby na popud státu provádí tyhle ty obchodní operace jako řekněme ve prospěch státu, nebo že má tu infrastrukturu, má ty obchodníky na ten plyn, má to příslušné zázemí, které tyhle operace umožňuje. No, tím, jak nám takhle kvůli tomu plynu vystoupala cena elektřiny, tak samozřejmě to vytváří další tlaky. A sice jak tu cenu elektřiny nějakým způsobem, řekněme, vrátit těm průměrným produkčním nákladům, když to takhle, jestli takhle můžeme vyjádřit. Protože ať je to, jak je to, nemusíme ho mít rádi, naprosto to chápu. Hnědé uhlí v severních Čechách jsme pořád schopni nakopat víceméně za stejnou cenu, jako jsme to byli schopni udělat loni a předloni. Temelín Dukovany běží za cenu, opět, která je v podstatě stejná jako loni a předloni. No a když máme tyhle ty zdroje, tak v podstatě a odečteme a nevíme tu úvahu těch posledních 8% po čeradech, které jsou plynové, tak jsme v podstatě téměř soběstační bilančně, protože my 10 terawatt hodin elektřiny vyvážíme. Takže proto je tu, řekněme, tlak pochopitelný, proč máme platit cenu plynové elektrárny všichni spotřebitelé, když vlastně kvůli naší bilanci ji téměř nepotřebujeme. Jo, jako kdyby jsme ji vypli, tak by se dali určitě zrealizovat úspory, aby tahle ta elektrárna tady být nemusela. Nebo nemusela být v tu dobu v provozu. Nicméně jsme součástí evropského trhu, takže ta bilanční skupina, kde se vytváří ta nabídka, poptávka, není pouze Česká republika, ale i v podstatě všechny země, s kterými jsme propojeni okolo. Takže tady v podstatě jsme příjemci velkoobchodních cen, které vznikají řekněme, v té německé oblasti. Takže samozřejmě počerady, a my máme tuhle tu velkoobchodní cenu. Jakým způsobem se na to tedy reaguje, tak přišlo už, nebo je nařízení Evropské unie, které umožňuje zastropovat cenu fosilních a těch jaderných zdrojů na úrovni 180 euro za megawatt hodinu a v podstatě to, za co ty zdroje prodají tu elektřinu dráž na těch 180 euro, v podstatě stáhnou do státního rozpočtu, případně zdanit ty energetické firmy ještě asi jako řekněme další daní a tyhle ty prostředky využít k tomu, aby byla dotována elektřina pro běžné domácnosti nebo domácnost běžné spotřebitele. Takže výsledkem těchto snah je, že po poměrně dlouhých složitých diskuzích, kdy to bylo relativně dlouho odmítáno, že to snad potřeba nebude, teď tak se vyhlásily cenové stropy. U plynu to bude ty zhruba 3 koruny za kubík, teda bez distribuce a těch dalších poplatků, u elektřiny těch 6 korun za megawatt hodinu, zase bez těch dalších poplatků distribučních, přenosových a tak dále.
Takže to bude u těch domácností navíc ani nebude potřeba, řekněme, prokazovat nějaké snížení spotřeby elektřiny, na které, nebo nějaké povinné úspory, na které by to bylo vázáno. Tuhle tu zastropovanou cenu dostanou všichni, co jsou připojeni na nízké napětí. Domácnosti, podniky, plus malé a střední podniky, které budou na vysokém, velmi vysokém napětí, takže ty podle té evropské definice, tak budou též mít nárok na tuhle tu zastropovanou cenu, plus vybrané sektory, řekněme těch primárně veřejně prospěšných institucí, školy, nemocnice, které řekněme, jsou placeny z těch rozpočtových výdajů, takže ty budou mít možnost v tom příští roce odepírat za tuhle tu zastropovanou cenu. Na první poslech to možná vypadá dobře, ale je třeba si nebo uvědomit, že ještě nedávno jsme byli zvyklí na ceny koruna 20 za kilowatt hodinu, což je zhruba 12 za megawatt hodinu. Takže ono to říká se zastropování, ale rozhodně to nevníme, že je to zastropování cen na současné úrovni. Je to zastropování cen, které je výrazně výš, než na co jsme byli zvyklí. A pokud využijem nějakého osobního příkladu, tak pokud budete mít rodinný domek vytápět elektřinou, 15 MW hodin ročně není rozhodně nějaká astronomická spotřeba, 6x 15 je 90 tisíc, plus distribuce samozřejmě, a teď vynechám, tak pro spoustu lidí je ta zátěž, prostě bude enormní a je enormní. Toť asi k tomu, co se teď dělá, co teď asi je v tuto chvíli nejdůležitější.